pane primáři, co to je vlastně sperma, z čeho se to skládá, co tam najdeme? Tak primárně, pokud je vše v pořádku, tak jsou tam ty spermie, které jsou určeny samozřejmě k oplození vajíčka, jak to už si pamatujeme z základní školy. Další látky vložené ve spermatu jsou ty, které podporují ty spermie jak v pohybu, tak v jejich přežití, ať už v mužském pohlavním systému, než dojde k ejakulaci, tak následně k pohybu a oplození vajíčka v ženském pohlavním systému. Čili jsou tam jak bílkoviny, cukry, stopové prvky, vše potřebné pro výživu spermií. Já teda chápu, že sperma je pro vnitřní užití, ale někde na internetech jsem čet, že to má mít nějaké dobré efekty na kůži a na vnější použití. Víte o tom něco? Je to pravda? Přiznám se, že nevím, protože nejsem dermatolog. Mm-hmm. Berme to tak, vycházím z takového klasického schématu, že jsme jako lidský druh vyšli z přírody. A příroda vymyslela ejakulát, spermie k tomu, aby došlo k oplození ženy, potažmo, živočišné říši, samice. Čili to, k tomu je to určeno. Ty další vedlejší účinky, pokud se zkoušení možné, to asi je, ale primárně je to určeno k oplození ženy, potažmo samice, a určeno k vnitřnímu užití v genitálu ženy. Je nějaká obecná rada, jak se chovat, když chcem teda otěhotnět, jestli mám třeba abstinovat od sexu předtím nějakou dobu? Pro vyšetření spermiogramu, které bylo provedeno, ta pohlavní abstinence se doporučuje 3 až 4 dny před odběrem. Takže to je část metodická. Druhá věc je, čili to je ta jakoby nejkratší doba. Pak dle zkušeností specialistů embryologů a lidé specialistů zabývající se ejakulátem by ta pohlavní abstinence neměla překročit 10 až 14 dní, když pak naopak dochází k regresivním změnám, to znamená jakoby jednoduše řečeno stárnutí těch spermií, a ta šance nám zase klesá, ta kvalita ejakulátu klesá, čili někde v tom rozmezí 3-4 dny až těch 10 až 14 dní je to optimální. Zase na druhou stranu, ale berme to pouze jako doporučení, protože máme páry, kde přiznají partneři, že pohlavní styk byl den předem nebo večer předem před návštěvou naší ambulance a spermiogram je výborný. Pak jsou páry, kde ten partner dodrží všechny doporučené metodické pokyny a ten spermiogram není optimální. Čili berme to všechno jako doporučení. A druhá věc je, jsme přírodní druh, vyšli jsme z přírody a nic neplatí v medicíně a přírodě 100%. Yes. A ještě jsem se chtěl zeptat, co zhoršuje kvalitu spermatu, to jako víme, teda kouření, drogy, alkohol, nehejbat se, ale je něco, co můžu jíst nebo dělat pro to, abych to sperma nějak povzbudil? Poměrně častá otázka, my víme spíše, co zakázat a co negativně ovlivňuje, ale co doporučit, je to velmi ošidné. Specialisté, andrologové, kteří se tím zabývají na vědecké úrovni, doporučují ty takové obecné postupy, které určitě jsou platné. Je to vitamin E, vitamin B, C, zinek, selen, koenzym Q10. Říkají sami, že to doporučují, že to dávají. Zlepšení je tak viditelné po 3 až 6 měsících. Ale zase zároveň je třeba dodat, že nepřeceňovat tyto vitaminové a potravinové doplňky. Protože horší výsledky spermiogramu můžou být výsledkem nějaké chorobné změny na mužském reprodukčním systému. Čili nepodcenit i to, že pokud jsou spermiogramy opakovaně, myšleno 2x, 3x za sebou, nepříznivé, vyhledat specialistu urologa, androloga, který vyšetří toho muže pohmatem, případně hormonálně, případně ultrazvukově, aby se odhalila nějaká skrytá vrozená vada, chronický zánět, případně nějaké přednádorové nebo, nepřejeme si nikdo, nádorové změny na mužském pohlavním systému. Čili neřešit jenom důsledek, ale zaměřit se, snažit se zjistit i tu příčinu. Jasně.